Hola všema, vítám vás u 27. epizody ze hry Assassin's Creed Syndicate. Hajaja, další mi se tady mistra dolípa. Oh, OK, pojďme na to. I spoke with Mr. Green and we have discovered the location of the British Indies secret headquarters. You are to meet him and he will give you the details. There is a foundry nearby where the Templars and BIC members have been meeting on a regular basis. Mr. Green waits for you there. But we still don't understand why they tried to frame you. We don't, but Mr. Green seemed to think that they're using the factory to develop something. It's a good place to start digging. Good luck. Mhm. V továrně na druhé zastraný straně řeky. Co se dá dělat? Pojďme se tam třeba podívat. Myslím si, že dneska bychom měli dolípat dokončit v rámci 27. myslím epizody. Je úžasný, že jsem tak asi 2 minuty zpátky pojmenovával složku, kam tohleto video se ukládá. A už si nepamatuju, jaký číslo, že jsem jí to přiřazoval. Myslím, že by to mělo být 27, že předchozí byla 26. Aha. To bylo čekové odvážný. Tak tady nám zrovna nic nepojede. To je fízlácká loď. Tohle je klasická loď. V minulé epizody víme, že Jacob má s loďmi trošku problém. Ježkové zraky. Tak tohle nevyšlo. Díky, co to bylo? Já jsem zastavil, takže tady úplně nemůže nic dalšího býti. Nechtěl jsem nikoho zabít, jenom jsem si chtěl tady zastavit, ale zastavil jsem to hodně blbě. Ať Jacobe, pojď na druhou stranu rychle. No, tady už by to mohlo zase fungovat, ne? Vidím, že nějaký hvězdy jsou vidět vůbec přes všechen kouř. A slyšíte, to už se tam tvoří zácpa, tak tam lodě troubí. No to je poser, ty se zabiješ. A Greeny už tam je. Je vůbec zklamaný, když zjistí, že dorazil Jacoba, ne jeho snoubenka. You made it. You found the British Indies Company hideout? They've taken over an abandoned foundry. It's heavily fortified and word has it, they're shipping something precious overseas. My gut tells me that something precious is something bad. My thoughts exactly. Go find out what they're protecting and destroy it. Maybe you'll discover why they're after Mr. Singh. So this is where they've been keeping that sleeping gas. They can't leave London. Okay. Should I be concerned? That's it! I'm coming over there! They're shipping this to India? No. What do they want this for? I'm coming over. I must destroy them. A to je očividně všechno. Moment, tady něco rychle mi vyskočilo na mobilu. Tak to chci odklikat. OK. Keep us up and I'll string you up on a lamppost. Cože, necháš mě na to? Na lampě, jo? Pojďte, v templáři. Pojďte. Jo, to je opuštěná slévárna tohle, jo? Jacob. Ne, já jsem tady. No tady, Jacobe. Moment. Jacobe.
Jo, mám to. Sice trošku vonký způsob, ale vyšlo. Jacob si určitě užije taky trip. To je na tomhle. Tak. Ještě někdo? Asi máme všechny. Nechápu, jak si to ostatní nevšimli, ale budiš. Tohle bylo hodně divně zašatrčený. Tak další místo je tamhle. Třeba jsem ti zabít, kolego. A Jacob zase omámenej. Ale ne tolik jako jeho ten barský kamarádi. Tohle tam ani nebylo zaznamenáno, že má být. Ok, a tohle je kde? Jo, ho to rozmístí na takový random místa úplně. Vidím, že tohle Jacobovi nevykloubí ruce. Nebo nikdo utíkat nebude, holka. No jo. Jak jste tady povídali, ne? Ale bylo to na prd. Úplně k prdu. Já vím, že mám zničit všechny označený, můžu přidat i neoznačený, ale nechceme naopak zničit i všechny označený i neoznačený templářský hovada. Jo. Máme další. Něco nepatří. Jo, to je továrna s ringem. A jo. To je poznáváme, teď jsme vymlátili z lidí nějaký ty prachy. Mě líbí, jak je tady mnohem víc toho, než jako kolik je označeno. A je můžu takhle dostávat. Hej, kámo, Johne. Nemůže nás všechny porazit. Slavná poslední slova před smrtí. Jako chápu, tady je hromádka, kde je toho vždycky trošku víc. Velmi zajímavá technika, JKB. Počkej, nejsem vítán, jo? Holky, pěkný oblečky. Ty máte od Huga Bosse. Takže kdo mi říkal, že... Ty jsi mi to říkal, viď? Já ti dám, že tady nejsem vítaný. Templářský agent v civilu. A ty si... Ty určitě taky, viď? Tak a je to. Prej jsem tu nevítán. Templáři v civilu. Yes, go fetch the manager. I want to speak with the manager. Asi nemusím přibližovat, která postava to říká. Takže samozřejmě posel zdrhl úplně na druhou stranu, aby jsme to měli trošku těžší. Teď si se přibližoval ke mně.
Nenápadný jak saňky v létě, ty vole. Ne, nikdo tu není. Pojďme nahoru. Střechy jsou náš přítel. Ale zase mi přijde, že nehraje hudba. Což je takový naprd, a nevím proč. Is that Ellsworth? I better get a closer look. Krásná animace. No jo. Destroyed? How? There's someone in the vicinity. A spy. One of those rooks, I wager. It must be those damned renegades Singer's friends with. Who knew one caged bird could cause so much trouble? You're caught, Ellsworth. Give up. I knew you had something to do with this. Seize him. A vážně ho necháme odjet, jo? Damn it. He got away. I must tell Singer this news immediately. Blimey, jo? Ať, kolik? Tři. To vypadá na trojitý kombo. Tak, a teďko poslední věc, než informujeme Dulípa. My ani nemůžeme zastřelit, jo? A to neznamená, že nenajdu způsob, jak ji zabít. Tak. Žádný necháváme templářský krysy odcházet. Tak jo. A máme to. What did you find out? Who's behind all of this? You're not going to like what I have to tell you, Your Highness. Brinley Ellsworth is behind the attacks. Ellsworth? He was gone before I had a chance to follow him. But we need to track him down and put an end to this before anything worse happens. I need some time to think on this. No. Není z toho nadšen, co si budem. Stejně tak já nejsem nadšen z toho, že potřebuju se hodně odkašlat. No, asi to bylo lepší, než jsem čekal. Haló? Hroty se sekla. To je vynikající. Ach jo. Co jako k tomu můžu dodat? Hra se prostě sekla. A střih. No jak jsem zpátky a jo. Vidíte správně, jsem na části synchronizace. A nedopadlo to dobře. Neuložil se mi záznam. A proto jsem se rozhodl, že tato epizoda bude krátká. Bude půlhočková zhruba, možná i míň. A rozhodně jedna důležitá. You were right when you said that this was our chance. I was. I propose we make a commotion. Lure out the Templar-controlled British Indies Company. And do what? Put yourself in the line of fire? I need to send Ellsworth a message. This won't be over until we can draw him out. This is something I must do. I will make a scene, and then you need to rough them up. Well, that shouldn't be a problem. Ach ja. I've heard you Templars are a bunch of pansies. Oh,
Here we go. To jsem chtěl říct, že prostě na to kašlu a už jenom dost vyzbírám zbytek hry na 100% a všechno. Meet me at Lambeth Cemetery tonight and tell him to come alone. Quick, get help! There's been a murder! I can't believe me papers! Murder! Meet me tonight at Lambeth Cemetery. He'll never come alone, even if I ask him to. Jacobe, co to za pozor? I'll teach you a fucking lesson! Ten dojíte zdrhat? Nechci, ty vole, Jacobe. No dobře, taky ho popravuji, Jacobe. OK. Máme se porozumět s Evie, která nám k tomu řekne víc. Každopádně, co jsem chtěl říct, je, že jsem se prostě rozhodl. Já jsem tam myslím jak jsem natočil. A pičoval jsem u toho, jak jsem čekal. A jo. Prostě nemám prostě 3/4 natočený. A uvědomuji si, že bych pičoval úplně stejně u všech dalších částí s Marksem a že by to snižovalo kvalitu tohoto let's playe, pokud nějakou má, co si budem, to nechám na zhodnocení někým jiným. Ale prostě komunismus, komouši a takový fakt nemám rád. No, jako prostě za mě jsou to velký prostě bastardi. A všechno co způsobili. Samozřejmě neříkám, že Adolfovci nebo Mussolinovci byli lepší, to v žádném případě. Prostě hajzlové jako hajzlové, ale prostě odmítám prostě pomáhat někomu, kdo by myslel ty základní ideje. Jasně. Lenin to pak upravil, Stalin taky a blablabla. No kámo, ty nemáš dobrý den, viď? Ale prostě odmítám. Nechci, když hraju tady tohle, myslím, že jsem to kdysi koupil asi za nějakých 20 centů nebo je prostě něco tak strašně malinkýho, ne, já už nevím, jak jsem tenhle dodatek získal, ale normálně ho ignoruju, chtěl jsem ho natočit, pičoval jsem na to, takže tohle je finální video ze syndikátu, pokud nepočítáme stream, kde to budu kompletovat hru na 100%, čili vyzbírání a nebudu opakovat mise, protože to nejde, ale prostě abych získal všechny fragmenty, všechny ty hrací skřínky a blablabla. Prostě uvidíte pak ještě ty věci, budeme se podívat vždycky do toho zápisníku a teda. That caused quite a commotion. He's gone mad. Greeny was right. He isn't mad, Jacob. He's trying to take action. To do the right thing. Oh, never mind. I'll take it from here. Fine by me. I could use a good pint right about now. Oh, I was expecting Jacob, but I'm glad it's you who have come. He thinks you've gone mad. I probably have. What's your plan? I've asked Brinley to meet me here alone. In turn, he, of course, has sent a small army to secure the area. I need you to get rid of them and meet me back here. Okay. She's not allowed here!
Tohle mi úplně nevyšlo. Co se týče tichého postupu, ale nespustili alarm, takže jsem v pohodě. Minule jsem si ověřil, že je dobré je trošku zdrogovat, že to je pak větší sranda, tahle mise. Jo, a fakt minule mi nehrála hudba, no. Teďko naštěstí hraje, takže to je takové lepší. Tady ještě někdo, kdo se chce prát? Ty se chceš prát určitě s nějakýma kamarádama. To jsou třeba tamhle. A tam jsou další kluci, co chtějí trošku bitky. Tak, došly zásoby, nevadí. Tak, vždycky když je to 1v2, tak by to mělo stačit k tomu, aby je vždycky zabil. A pak sám zemřel na to, na otravu. Já tak tamhle ten už to má za sebou. Se mi líbí, jak se tady vyměňují ty rány, ty kluci. Tyjo, těsně málem ho dostal. Málem ale nestačí. Tak, můžeme dolů. Na poplašné zvony můžeme vysoká kašla, tady si naberem trošku zásob. Vrhací nůž. Se spoblel před smrtí, no to se při otravě jeden občas stává. Vypadni. Co jsem chtěl říct, mohl bych samozřejmě to natočit i tam ty mise, ale nechci a hlavně dneska jsem natočil 4x God of War, myslím. K tomu jsem prostě točil teď kohočku Assassina a to celou dobu s tím, že mě škrapé v krku, že nemám úplně krk v naprosté pohodě. Takže jako na další natáčení fakt už dneska nemám kapacity hrdelní. Takže proto omluvte, že tato epizoda je kratší, klidně bych dělal vedlejší aktivity. Jako třeba pro Neda, aby jsme získali tu plnou lojalitu. A podobně, ale očividně to nebylo naplánováno, aby to tak vyšlo. Aby měl účinek na nepřátel na vyšších úrovních. Počkej, já to mám na maximum. Jak to asi může být efektivnější proti nepřátelům vyšších úrovní, když už je to maximální. Tak, Dulda je tamhle. Dulík, jak jsem ho přijmenoval. Tak si promluvíme tady s kolegou. He's here. I must talk to him. Don't be absurd. This is dangerous. Miss Fry, this is something I must do, and I must do it alone. Remain hidden. I cannot afford to have him see you. You can't escape me forever, Your Highness. Come out and face me. Přičemž tahle ta část mise je to, co nesnáším. I told you to meet me here alone. I'm not as silly as I once was. Tak, protože tenhle má zrak lepší než Gimli, ale Legolas do Hromady, takže to musíme vzít tady obklikou. Huh?
Ace's clothing. You're lucky to be alive. I admit, I was surprised they let you live. Elsworth, listen. I've had enough of this. No, you mustn't! Miss Guy! He will kill you! This is what I was sent here for. Be done with it, girl! I shall never forfeit my own mission. I will not allow it. The Loggins, the company, they all wanted your silence. Whether you spare me or end me, you won't escape the fate they have planned for you. It seems you have learnt nothing of India, of its people. But killing you? That is something I cannot do. It would make me no better than the cursed, oppressive company you work for. You will die as you were raised, Singh. You'll never be more than a trophy of war. We will bury you in English soil. You have done me much good. I am heavily indebted to you both. We are happy to help. I fear that I cannot continue handling things in this manner. The assassin way is not my way. As helpful as you have been, this empire, this land, my people. The problem is so much bigger than death. I know I must devote my life to this cause, to put India, my home, back onto the map, return it to its people. It's a long and grueling journey, but it is something I must do, even if it takes me to my own death. We understand, Your Highness. But if you do change your mind, you know where to find us. That I do. Thank you, assassins. Hopefully we never shall meet again. Tak jo, to je konec. Je to divný konec tohle DLCčka. Nevím, jestli jsem to říkal, prostě když jsem dohrál základní hru. Za mě je Syndikát 7 z 10. Jako, jsou tady věci, které by se dali vždycky vylepšit a všechno. Za mě ten příběh je, hlavní příběh je hodně pěkně udělaný, zapracovaný Jacoba Ibyho. Co je za mě velký průser, samozřejmě to, jaký to má i po těch letech bugy a všechny ty problémy, letající kočáry, Jacob propadávající se strukturou lodi a podobně. Pokud i já jsem velmi dobře obeznámen s těmahle bugama z vlastního hraní, tak to ukazuje, že to není něco, co se nestává často, protože pokud mě se stávají takovéhle věci, tak je to něco, co se musí stávat často. Nebo nemožnost opakování některých misí kvůli desynchronizaci, třeba lov těch templářů a podobně. Mám tuhle hru rád? Ano. Mám ji v nejoblíbenějších? Ano. Můžu ji doporučit? Ve slevě. Ve slevě, když ji sežente za nějakých 50 euro, prosím. Ale víc bych vám nedoporučoval, abyste ji za ní dávali. Jo. Za mě prostě víc si ta hra nezaslouží. Je to jasně 9 let stará hra. Ale pořád, hra z roku 2015 je hra z roku, kdy vyšel Zaklínač 3 divoký hon, který je 10 z 10. Samozřejmě i dřív byly 10 z 10 hry a všechno, ale prostě tohle to netrpí, jako to, není to pro mě katastrofa úrovní Unity, ale prostě hra z tohohle roku už má být o dost lepší. Já vám děkuju, že jste se koukli na tuto celou Let's Play sérii, 27 dílnou, sice tenhle ten je kratší, ale to je jedno. Ještě vyjde jedno video, vyjde nějaký pondělí, kdy udělám vlastně streamec, kdy se sbírám všechny ty kolektorky, chyby v Helixu a bla bla bla. Projdeme si zápisníky, informace a všechno dalšího, ale než to tady skončíme, tak je tady poslední věc. Jaký byl osud Dulípa?
Do Leap Synced. Mimochodem schválně, kolik budeme potřebovat času, aby jsme ho našli na Google obrázcích, než tam bude se syndikátu, první řádek ní. Tyjo, cože? Žádný jako obrázky z toho, ze syndikátu, jo, zajímavý. Žil až... Sorry, vím, že na Wikině určitě nedokážete vyhledávat. Všichni, vypínám Discord. A tadadá. Do Leap Sync, samozřejmě v češtině to není. Takže žil až do 22. října, oktobera pro Slováky 1893. V době hry mu bylo 30 let, čili když mu bylo 55 let. Perthshire. Oh, OK. Da-da-da. Jasný, bla bla bla. Žil v Anglii. Jo, a Viktorie byla tou kmotrou několika jeho dětí. Vůbec píše se tady něco? Bamba Miller. To je jméno, Bamba Miller. Jo, tady jsou... Ty vole, ten se vůbec nenudil. Viktor Frederik, Kateřina Sofie, Albert. Jo, tak tomu určitě. Celá sila. A pak Ada. No, neměl jich málo dětí. Jak zemřel vůbec? Zemřel v Paříži. Jo. Tady není napsáno, jak zemřel, no. Jenom, že zemřel v Paříži. Škoda, no. A jako samozřejmě tady je to zajímavě vzadná otázka k tomu, prostě k ikonalizmu a všechno, ale tomu se tě teď nebudeme zajímat. To je trošku na jiné ty místa debat o kolonialismu, což samozřejmě je. Může se k tomu přistupovat z různých směrů, ale přece tam bylo to dobývání světa. Na druhou stranu se tím šířila civilizace, některým to pomohlo. Jako příklad, kde to pomohlo dost, bylo Japonsko, samozřejmě vedlo to ke katastrofě jménem druhá světová válka v Pacifiku. Ale řekněme si upřímně, asi tušíme, která místa blízkého východu... Ne, rozhodně se nechtěl říct blízký nebo střední východ. Kde jako to asi úplně zafungovalo. Já, co si budem. Člověk na to musí koukat co nejobjektivní a tohle to je kanál o videohrách. Nehodlám tady začínat filozofickou debatu o historických věcech. Takže tímhle to tady zapíchnu. Doufám, že se vám tahle série líbila. Bude ještě jedno videjko. Ve čtvrtek uvidíte intro na Assassin's Creed Origins, kdy zamíříme do starověkého Egypta. Do doby Kleopatry a Cezara, aby jsme se setkali s Bajekem. A asi vám nemusím říkat, o čem asi ta hra bude, když se jmenuje Origins, tedy Počátek. Co by tam asi tak mohlo začít? Každopádně děkuji vám za sledování, za vaše lajky, komentáře, odběry, za podporu během celé série. A vím, že jsem malý YouTube kanál, takže si vážím každého toho lajku, co jste mi tady během téhle série dali na video, každý komentář, co se objevil, každé sdílení. Nemůžu se tam samozřejmě říct s velkými kanály, v minulosti, kdy let's play frčeli víc, a co si budeme. Je poměrně velký YouTube kanál na let's play, který považuji u nás na české a slovenské scéně SVK Frankenstein. Nebo jak se teď vůbec jmenuje ten jeho kanál. Frankenstein Let's Play.
Tak dejme tomu, teďko je dává černou vlajku a má tam nějakých 1000 zhlédnutí, 1200 a to je YouTube kanál, co má 55,500 odběratelů, jo, takže toho považuji za solidně velkýho, ale vím, jaká je situace pro Let's Play, takže jsem rád za každou podporu. Takže děkuji a u dalšího videa, ať už to bude Vodko, Assassin, God of Ragnarok, či jedná hra, zase někdy, aloha.